Největší talent je tady určitě Matěj Jurásek. Prokazuje to v každém zápase a i v tréninku. Jeden na jednoho má neskutečný dribbling, má fantastický, takže určitě bych vyzvednul jeho. Největší dříč jsem určitě já. To je jednoznačně, ale určitě tam jsou všichni, protože každý, kdo tady je, tak musí prostě makat na 100%, 120%, takže jsem já a pak ostatní. Největší spáč je jednoznačně Péťa Ševčíku, to vůbec nevidíme, že vůbec tady mezi náma. To vždycky řekneme, jestli jde s náma na kafe a řekne, že si jde lehnout a vidíme ho vždycky potom, až buď to na druhém tréninku, nebo až na večeři, no, takže jednoznačně Ševa. Tak to je jednoznačně, tak to je trenér. Jindřich Trpišovský, to vždycky čekáme. Ne, dělám si srandu. Ale někdy to tak je, ale z kluků myslím si, že asi nikdo, no. To by si nikdo nedovolil. No, tyjo, asi já, no. Asi jsem to zase, já beru to na sebe. Občas mám takovýhle výkyvy, ale myslím to samozřejmě ze srandy, takže někdy to prostě musíme odlehčit. Určitě je to Zdeněk Houštecký, ten se rád sází. Takže ten to má strašně rád, takže určitě je to Zdeněk. No, zase je to Houšťa, no. Musím vyzvinout Houšťu, protože dneska jsme hráli liney a dvakrát za sebou prohrál a neunes to, takže začal mě mlátit, ale samozřejmě ze srandy, takže jedno začal Houšťa. Největší pařmen, myslím si, že to prokázal a i zpěvec, a je to Igo Ogbu.